Takže Čusbus, Drevas Baltazar. Nebude to ani tak jako let's play, ale jde mi spíš o to, že jak asi všichni víte, už jsem přesáhl hranici 100 odběratelů, což je super. A vy jste ode mě chtěli vlog za to. Vlog natočím zítra, dneska už se mi do toho nechce, protože je 8:30. Ale od vás bych měl jednu prosbu. Mám nějaké otázky nashromážděné do vlogu, ale je jich málo a klidně byste mohli poslat další. Takže k tomuto videu bych rád komentáře ohledně otázek, které byste se mě mohli ptát v tom vlogu. Protože já mám pár otázek, které mě lidi poslali na Skypeu nebo na Facebooku. A je jich ale málo prostě. A jaksi by to byl můj první vlog, což asi všichni víte a nevím prostě o čem bych kecal. Takže bych byl radši, kdyby bylo hodně otázek, abych mohl odpovídat na otázky. No. A se tak dívám. Nevím proč, ale mám hrozně málo FPS. No to je jedno, možná se bude sekat, ale tady je hlavně o ten hlas, který doufám, že uslyšíte. Takže, takže úkol pro vás, napsat co nejvíc otázek, abych měl zítra o čem kecat ve vlogu. To je asi tak všechno, takže já se s vámi zatím loučím a napište mi fakt co nejdřív a co nejvíc hlavně. Takže děkuju za otázky, doufám, že tam nějaký budou a uvidíme se u mého dalšího videa, který bude samozřejmě vlog. A to je asi tak všechno, takže zatím zdarec.